No, přijde mi, že Pavel Patera stojí u otevřených vrátek. Těžko říct, Martin Ševc jede pro rozhodčí, aby je upozornil, že s nimi chce mluvit trenér. Čička pálí z první. Takže trenérská výzva. Trenérská výzva na atak golmana, jestli jsem dobře pochopil, z mikroportu rozhodčích, kdy jsem zaslechl Martina Ševce, a teď si počkáme, co vysvětlí s Pavlem Paterou. Oldřich Hejduk. Teďka se bavíme, jestli si chcete vzít výzvu nebo ne. Na co? Teď na tu sekeru? Ne, tady na zelenkou. Pocelám, kadeš, ty vole! No, tohle se Pavlu Paterovi vůbec nepovedlo. To je obrovská nepříjemnost pro Mladou Boleslav. Obrovská. 2 minuty, to znamená další situace, kdy jde Mladá Boleslav do tří, k tomu osobní trest. To je obrovská škoda. Maris Bičevskis a za tuhle sekiru, která tam přilítla od Tomáše Marcinka. Tohle ta stížnost, kterou chtěl řešit Pavel Patera, ale trenérskou výzvu si vzít samozřejmě na tuhle situaci nemůže. Tady uvidíme nejlépe. Bičevskis. No, nevím, ta sekira nebyla úplně tak silná, ale rozhodně se tahle situace řešit dala. Ano, ano. Došlo tam k situaci, kdy Bičevskis byl atakován v zakončení, kdy jel sám na Ondřeje Kacetla. Dáváme okáčko, jo? Začí, jo? Matěj, hodně. Martin Ševc teď viní třineckou stranu. Trest nedostává. Proč se nepískala ta sekera? Proč se nepískala ta vysoká hůl? Tak mi vysvětlete, proč ho trzí? Já ti jenom říct. Bohužel si na to rozhodčího šáhnul. Dostal si trest do konce utkání. Já se ptám na něco a on odjíždí. Chybu jsem tady, takže já mám jít pryč. Neměl byste jít spíš pryč, vy? Vy normálně rozhodnete zápas. Díky. Pro Pavla Pateru končí zápas, dostal osobní trest do konce utkání, takže musí opustit střídačku. Nedo, zastaň tady zvlášť. Patera dostal okáčko, ze střídačky hrajete 5-4 dál přesilovky, jo? Aha, tak bude to přesilovka 5-4. Zdálo se mi, že Pavel Patera nejprve dostal komunitý trest. Mylně jsem pochopil, že Pavel Patera nejprve dostal 2minutový trest, což asi chápal i Václav Varaďa, ale nakonec je to jen osobní trest do konce utkání, který ale co se týče hráče, nejde udělit bez předchozího 2minutového trestu. Každopádně fakt je ten, že Pavel Patera se rozloučil s Pavlem Hodkem už v relativně klidnějším režimu, než když se dotkl Oldřicha Hejduka, než když došlo k tomu fyzickému kontaktu. Pojďme ještě jednou po stopách toho, co avizoval Pavel Patera, vysoká hokejka na Marise Bičevskise. Ne, on to byl loket. Pavel Patera tady opouští střídačku.